Vítejte u pátečního novinkového souhrnu. Chcete slyšet něco opravdu legračního? Je to zelený a točí se to. Co to je? Ne, dělám si legraci. To skutečně vtipný je, že zatímco Zdeněk se uchýlil do dobrovolný domácí karantény a velmi pravděpodobně mu naštěstí nic není, tak o mě se naproti tomu pokouší nějaká chřipka, doufejme, že nic vážnějšího. Mám teplotu, je mi blbě, jsem unavený, všechno mě bolí, připomíná mi to nějaký příznaky, které bych se měl obávat, ale vy se bát nemusíte, protože tyhle ty viry se naštěstí přes obrazovku nešíří. A teď jsem ještě ke všemu zjistil, že se píše pátek 13. Jo, takže už jenom odevzdaně čekám, jaká jobovka mě během natáčení tohoto souhrnu postihne. Pojďme na to, čeká nás obrovský množství zpráv a mám pocit, že si ze mě Herní průmysl dělá tak trochu legraci, protože když jsem tady sám, tak se samozřejmě děje úplně všechno. O zrušeném veletrhu E3. A o všech těch následcích jsme se tady bavili jednak posledně, to jsme ještě neměli tuto informaci potvrzenou, ale věnovali jsme této kauze taky samostatný video, takže v tomhle tom souhrnu už E3 řešit nebudeme, alespoň ne přímo a ne v těch hlavních blocích. A místo toho jsem jako hlavní zprávu vybral informaci, respektive spekulaci, to musím potrnout, že se chystají dva nový Silent Hilly. A není to poprvé, co slyšíme v souvislosti s touhletou hororovou sérií o tom, že se nechystá jedna, ale hned dvě nové hry a z toho důvodu si myslím, že je to informace, která si zasluhuje pozornost, protože na těchto těch projektech se má podílet přímo společnost Sony, která iniciovala jednak reboot Silent Hillu jako takovýho a navíc usiluje společnost Sony i o to, aby byl zkříšený projekt Silent Hills, to znamená, ta hra, která se měla vyklubat z hratelného prototypu, z hratelného teaseru, jak, též jako PT od Hideo Kojima. Navíc se k tomuto slavnému hororu mají vrátit i původní autoři, a Sony údajně dělá všechno proto, aby to byl Hideo Kojima, kdo dokončí PT. Tak musíme to rozebrat i věci postupně, protože je toho poměrně dost, a tentokrát se budu odvolávat hned na dva zdroje, z nichž oba citují další zdroje. Tím prvním zdrojem je Web Rely on Horror, což je web, věnovaný, jak už název napovídá, primárně hororovým hrám. Tím druhým zdrojem je pak Insider, který vystupuje nad Twitteru pod přezdívkou Aesthetic Gamer. A i jeho už jsme v minulosti někdy v průběhu ledna zmiňovali, i on se už jednou vyjadřoval v tom duchu. To znamená, že se chystají Dva tituly ze série Silent Hills. Všechny tyhle ty plány měla údajně uvést do pohybu společnost Sony a spekuluje se o tom, že možná ten jeden z těch Silent Hillů nebo dokonce oba by mohly být exkluzivním počinem pro PlayStation 5. To je nicméně domněnka, to potrhuje i web Rely on Horror. Kdo teda vlastně na kterým tom projektu dělá? Tím prvním titulem z těchto dvou zmiňovaných je takzvaný Soft Tribute, k němuž se právě vrátili původní autoři série Silent Hill. Je to jednak dvou, dlouholetý výtvarník Silent Hillu, Masahiro Ito, ten dokonce už v lednu naznačoval na Twitteru něco, co šlo interpretovat tak, že se asi podíví na Silent Hillu, nebo to bylo minimálně přáním fanoušků, protože naznačil, že pracuje na nějaký hře a že doufá, že tentokrát nebude zrušena. K Silent Hillu se měl vrátit i dvou dvorní skladatel této série Akira Yamaoka, který je podepsaný pod většinou těch starších dílů a složil pro ně hudbu pochopitelně a především se vrátil původní autor Silent Hill, člověk, který za celou touhletou ságou stojí, Keichiro Toyama, člověk, který jsme tady taky už v nedávném novinkovém souhornu zmiňovali a je to samozřejmě člověk, který nemá na kontě jenom Silent Hill, ale třeba i jinou velmi populární horovou značku Siren. Tenhle ten nový soft se velmi pravděpodobně má jmenovat jednoduše Silent Hill a podílejí se na něm jednak lidi, kteří pracovali dosud v týmu Project Siren, což je studio, který vzniklo v roce 1999 pod křídly Sony. Odtud právě pochází ta spojitost, takže si pravděpodobně Toyama některý svý kolegy převelel. Já jenom připomenu, že oni kromě Sirenu dělali i oba díly Gravity Rush, ale celá tato hra má vznikat pod hlavičkou Japan Studio, to znamená interního týmu Sony Interactive Entertainment. Vtipný je to i z toho důvodu, že fanoušci hororových her opakovaně volali potom, aby Sony umožnila návrat Sirenu jako takového, Teď to vypadá, že přednost dostal právě Silent Hill, což je pochopitelný. Tuhle tu informaci měli magazínu Rely on Horror potvrdit nezávisle na sobě různý zdroje a i Aesthetic Gamer tvrdí, že něco velice, velice podobného slyšel opakovaně v uplynulých měsících už několikrát od nejrůznějších lidí. Sám přitom, řekl bych, otevřeně eh, přiznává a připouští, že on nemá kontakty přímo v Konami, ale má kontakty na lidi, kteří mají teda přímo kontakty v Konami a už v minulosti se potvrdilo, že minimálně tuší, co se v této společnosti a v jejich kancelářích a za jejíma zdma je. No a teďka pospícheme na ten druhý titul, protože ten není o nic méně zajímavý než ten první, ačkoliv zase se nám nedostává mnoha podrobností. Jedná se o pokus zkřísit Silent Hills Hideo Kojima. Sony prý dělá všechno proto, aby napravila vztahy mezi Hidem Kojimou, respektive jeho aktuálním studiem Kojima Productions a jeho bývalým zaměstnavatelem společností Konami. Prý po té hře je pořád mezi fanoušky velká poptávka, to ostatně asi my všichni takhle cítíme, ale že tak to měla vyhodnotit i společnost Sony a ta má být hybatelem celý této akce, ta uvedla ty věci do pohybu a snaží se tedy vyjednat nějaký smír mezi těma těma stranama, které jsme považovali za nesměřitelný a rozhádaný natolik, že třeba naděje na Silent Hill v původní podobě už se nemusí nikdy vrátit. Zajímavá je taky informace, že tahle hra by měla využívat headset PlayStation VR nový generace, který bude určený pro PlayStation 5. Sony měla údajně Kojimovi umožnit získat plnou kreativní svobodu nad tím projektem a pobídla ho, aby udělal hru ve stylu titulů od studia Supermassive, což je britský tým, který stojí například za hrou Until Dawn. V tomto ohledu Rely on Horror připomíná nebo zdůrazňuje, že ještě není u nebo úplně ruka v rukávu, že strany se ještě úplně nedohodly, ale že se pracuje na tom, aby se na tom titulu pracovali. Ve skutečnosti se vývoj rozeběhl jenom u toho rebootu. Na něm se má pracovat uh, přibližně rok. I v tomto případě má. Sony mít ve všem prsty a velmi aktivně se pokoušet o ten comeback celý značky a nabízí se nám takový příměr, proč vlastně Sony pomáhá s návratem IPčka, který nepatří, který pochopitelně patří společnosti Konami a já jsem si třeba vzpomněl na podobný vztah, který navázal Koei Tecmo, který vlastní značku Fatal Frame nebo <coughs> Project Zero, chcete-li, a tahle ta značka, tahle ta série v posledních letech vychází exkluzivně jenom na zařízeních od Nintendo a právě s nějakou finanční pomocí, s přispěním Nintendo, který figuruje u té značky u té série jako koproducent, jakkoliv IP jako taková nadále patří společnosti Koei Tecmo. Jak jsem říkal už v průběhu té novinky, Aesthetic Gamer psal o těch dvou Silent Hill projektech s menšíma podrobnostma nebo zdaleka ne tak detailně. Už někdy v lednu, teďka se znovu přihlásil o slovo, i on potvrzuje, že ten popis sedí na to, co slyšel on. Doplnil některý další detaily, například, že konami měli před nějakým rokem či dvěma sami aktivně oslovit přímo britský tým Supermassive, aby vytvořili pro ně Silent Hill. Nakonec se z nějakého blíže neupřesněného důvodu prostě ale nedohodli a dokonce Aesthetic Gamer říká, i když pochopitelně můžeme to zkoušet pochybnit s tím, že se jenom veze na těch aktuálních informacích, že i on před časem slyšel, že se Sony snaží sjednat nějakou dohodu nebo smír mezi Konami a Kojimou, ale tehdy vůbec nechápal, proč, nebo mu to nedávalo smysl, protože si tuhle tu informaci jednoduše nespojil s těma projektama okolo Silent Hill. To znamená, nenapadlo ho, že tím důvodem by mohla být právě snaha skřísit a dokončit pt -ho. Tak tolik k Silent Hillu. Doufám, že mi odpustíte, že jsem pro tentokrát zvolil takový lehce spekulativní téma pro začátek. Tím důvodem je určitě skutečnost, že jsem fanouškem Silent Hillu, ale taky, že se domníváme, že ty informace jsou poměrně důvěryhodné s ohledem na tu reputaci těch lidí, kteří je přináší. Teďka se přestěhujeme z daleké Ázie, z Japonska. K našim severním sousedům do Polska a povíme si něco o zaklínači, respektive o dalším projektu od studia CD Projekt Red, kterým právě po dokončení Cyberpunku 2077 nemá být nic menšího ani jinýho než další zaklada, zaklínač. tu informaci potvrdil prezident CD projektu Adam Kičinsky a nepůjde podle něj o přímý pokračování. Informace od Adama Kičinského přines Polský finanční portál Štok a společně s nima i pár dalších podrobností. Samozřejmě o hře jako takový nám zatím CD Projekt příliš neříká, přesto některé detaily stojí za zmínku. Tohleto povídání je samozřejmě propletený s tím cyberpunkem, protože se ho bezprostředně týká, protože autoři z CD Projektu měli v těchto dnech odeslat Cyberpunk 2077 na kontrolu k ratingovým organizacím, to znamená k asociacím ESRB a PEGI, kteří na základě toho obsahu vystaví obou hrám, nějak, teda obě ty organizace vystaví Cyberpunku nějaký věkový rating pro evropský a severoamerický teritorium. Ale CD Projekt už nyní připouští, že budou pokračovat v sáze zaklínač a už dokonce má existovat nějaký základní koncept pro tuto novou hru, naplno, ovšem její vývoj začne pochopitelně až ve chvíli, kdy Cyberpunk 2077 vyjde, nebo minimálně vyjde ta základní část, protože my víme, že tím vydáním to neskončí. Ta nová záležitost ze světa zaklínače má být zase singleplayerová věc, to může pomoci rozptýlit případné pochyby všech, kteří by se třeba obávali, že to bude nějaký spin-off nebo nějaká, nějaká multiplayerová záležitost nebo něco menšího. Firma CD Projekt pořád trvá na tom, že, nebo na té tezi, na té idei, že se budou neustále vracet k těmto těm dvěma značkám a že jejich portfolio budou tvořit dvě série Svět zaklínače a právě Svět Cyberbanku 2077, který pochopitelně teprve začíná, ale obě tyhle ty značky chtějí pravidelně rozšiřovat o nové hry. Čekání na zaklínače bude i podle CD projektu relativně dost dlouhý, protože je jasný, že jak jsem říkal, vydáním Cyberpunku 2077 ty práce úplně neskončí, tudíž nebude možný na novýho zaklínače uvolnit všechny kapacity. Dál se bude pracovat například na multiplayeru pro Cyberpunk nebo na dalších rozšířeních, které mimochodem nemají být menší než ty, které vyšly pro zaklínače 3. CD Projekt Red odhaduje, že práce na novém zaklínači potrvá 4 až 5 let a jednoduše vzkazuje fanouškům, že rychleji to nejde. Podle polského Eurogameru, který na konto této zprávy dodal některé modromnosti, se nová hra nebude jmenovat Zaklínač 4, tudíž hlavním hrdinou nemusí, ale pořád může být Geralt na další podrobnosti nám nezbývá, než si počkat, ale nepředpokládám, že bychom se do vydání Cyberpunku dověděli příliš mnoho konkrétních detailů o budoucím zaklínači, protože teď asi nebudou chtít vývojáři rozptilovat pozornost fanoušků jiným počinem. Pokud je vám ovšem zaklínač blízký, tak ještě nemusíte přepínat kanál. Mám tady pro vás ještě jednu zajímavou informaci a ta se týká celovečerního animovaného filmu Zaklínač, který připravuje Uh, společnost Netflix. Tato záležitost, která se má jmenovat Nightmare of the Wolf, vzniká v produkci Lauren Hisrichovy. To je ta stejná dáma, která se stará o tu seriálovou adaptaci. A tentokrát se řeč stočila k tomu, proč vlastně ten film má být animovaný a proč není hraný podobně jako třeba ten seriál. Rozhovor na toto téma přinesl web Comic Book, který mluvil se scénaristou toho chystaného filmu a jejím. Biu de Mayo. Ten prozradil, že dostal za úkol vytvořit něco, co prostě podle něj nejde natočit v hraný podobě, anebo by to možná natočit šlo, ale nepůsobilo by to dobře, protože on říká, jsou věci, které můžete vytvořit v animované podobě a které budou vypadat úžasně, ale které by zároveň v podání živé a hrané akce vypadaly podivně, nebo by se lidskému oku mohly při nejmenším zdát trochu falešné. Scénář sám využívá věcí, kterých lze docílit jen za pomoci animace. Můžeme si o tom myslet svoje, dokud samozřejmě ten film neuvidíme, tak se to těžko posuzuje, ale minimálně to může být nějaký náznak toho, že se uh, filmaři chtějí v tomto případě ještě víc odvázat a předvízt třeba věci, o nich se domnívají minimálně, že by v té hrané verzi nepůsobili přesvědčivě nebo že by třeba mohli dokonce působit komicky. Konec konců, když se tady bavíme o těch animovaných záležitostech, které známe právě i z videoherního světa, byť zaklínec samozřejmě původně není záležitost pocházející z videoher, tak se v souvislosti s Netflixem určitě sluší připomenout animovanou káslovány, což není celovečerní film, ale seriál, který ovšem se dočkal už několika sezon a je velice populární. Bjůde Majo ale zároveň říká, že to, co chystají, není zdaleka jenom o akci, a budu ho citovat, prohlásil. Bylo důležité, aby to nebylo jen o akci, ale aby tam byl i příběh a emoce, jež budou opravdu upřímné. Mnoho lidí animovanou tvorbu podceňuje a haní zejména anime za to, že není schopna vyvolat uvěřitelné emoce. Takže s ohledem na to se snad můžeme těšit i na něco opravdovějšího, co se potřebuje schovávat jenom za tu animovanou stylizaci. Jinak ovšem scénárista ujišťuje, že samozřejmě i v tomto filmu nás čeká všechno to, co si se zaklíne, čem spousta lidí pojí. to znamená bitvy, magie, monstra. Nic z toho nemá chybět a já jenom závěrem připomenu, že už před časem jsme se dozvěděli, že ten animovaný film má pojednávat o příběhu Vesemira a bude situovaný ještě před ten seriál, před ty události, který, který mapuje ten hraný seriál a je možný ho vnímat jako jakýsi. Prequel. Tak to jsme na chvíli zakotvili v Polsku, pak se přesunuli do Spojených států, ale pořád tak trošku mluvili o polský látce a teďka se vydáme do Číny, docela daleko, ale jenom proto, aby jsme se zpátky pak vydali k nám na západ, protože si povíme nějaký informace o hře Fallout Shelter Online. Fallout Shelter je mobilní a tabletová záležitost, která vyšla před pěti lety, skoro už ostavila pátý narozeniny. Slavnostně byla oznámená, představená, ale i uvolněná zdarma ke stažení během E3 v roce 2015, kde měla Bethesda, domnívám se tehdy dokonce svoji první tiskovou konferenci. Lidem příjemný způsobila, myslím, tehdy poměrně uh, příjemný šok, a ačkoliv uh, třeba ten zájem o Fallout Shelter časem trochu upadl pochopitelně, protože je to už řada let, tak se tenhle ten pokus Bethesdy, myslím, poměrně vyplatil a to nakonec i finančně, protože ze světa mobilů a tabletů se nakonec Fallout Shelter dostal i na řadu dalších těch klasických herních platform, v Číně nicméně už před nějakou dobou vyšel Fallout Shelter Online, což jak už název napovídá, je ten původní Fallout Shelter nabalený o nový funkce, který pochopitelně se týkají především multiplayeru. Tuto tu hru v Číně vyvinulo jiný studio, než který je zodpovídá za ten originál, jmenuje se Shengfu Games a jak vás asi napadne, tak protože se jedná o záležitost, kterou si stáhnete zdarma, tak je na ní nabalená řada mikrotransakcí, které mají pochopitelně v Číně velkou tradici. No a teď jsme se dověděli, že Falloutu Shelter Online se nakonec dočkáme i my tady na západě, protože by podle informací webu MMO Culture se hra brzo měla dočkat nových jazykových mutací a konkrétně překladu do angličtiny, korejštiny nebo japonštiny. Zatím bohužel neznáme datum uvedení u nás na západě, ale nějaké informace už se objevily pro nás relevantní třeba na filipinský mutaci App Store, který naznačují, že se možná dočkáme nebo minimálně někteří lidé v dalších azijských zemích v druhé polovině dubna. Někde byly dokonce spuštěny předregistrace, ty jsou dostupné v Indonésii, Malajzi, na Filipínách, v Thaji na Singapuru, v Jižní Koreji nebo v Japonsku. Pochopitelně do těchto zemí my máme pořád poměrně daleko, ale s tím uvolněním na v těchto teritoriích a v těchto regionech by se právě měla pojit už i ta anglicky lokalizovaná verze, tudíž najednou ta dostupnost té hry bude výrazně větší, ale lze předpokládat, že v těchto zemích ta hra se nezastaví, ale že ta její expanze bude pokračovat. Základy titulů jsou pochopitelně schodný s tím, na co jsme zvyklí z Falloutu Shelter, to znamená, velice podobně funguje ta stavba toho vašeho bunkru, toho krytu, ale do třeba do soubojů víc vstupuje PvP element, kdy vy máte možnost vyzvat ostatní hráče na souboj a můžete se s nima poprat o nějaký trahocený suroviny. Navíc se ve hře objevují známí hrdinové ze série Fallout, ty samozřejmě hlavní linky, vy máte možnost je získat do svých řád, navazujete s nima nějaký pouta, přátelství, posíláte je na nájezdy, přičemž pochopitelně musíte brát ohled, kdo na koho platí, to znamená, pokud se chystáte napadnout nějakou frakci, tak zvolit postavu, která je vhodná pro tu danou misi a pro ten daný úkol i co se týče těch vztahů nebo to, toho, co o ní víte. Rozšířený má být ve Fallout Shelter Online i příběh nebo jakýsi lore, který třeba nemusel hrát tak důležitou roli v té základní hře a nebude přirozeně chybět ani ta stavba toho bunkru, ale jak už tady padlo, je na ní navázána řada mikrotransakcí. Takže například s tou stavbou lidi, kteří měli možnost už Fallout Shelter online v té čínské verzi vyzkoušet, tvrdí, že většina těch věcí stojí víc času, vybudovat něco v tom bunkru, že prostě trvá, pochopitelně vývojáři vám nabízí pomocnou ruku, Podají vám pomocnou ruku, stačí drobnost za příslušný obnos koupit si nějaký časový boost. Podobným způsobem se platí třeba i za suroviny, pokud se vám nechce čekat, máte něčeho nedostatek, stačí otevřít peněženku, zaplatit a surovin se vám dostane, kolik jen hledlo ráčí. Tak doufejme, že pokud ta hra skutečně na západě vyjde, tím myslím, že pokud bude dostupná i u nás, takže to s těma mikrotransakcemi přece jenom vývojáři nepřehání, dokud si to sami nevyzkoušíme, těžko říct. Tolik Fallout Shelter Online, teď se přesuneme na další hru a tentokrát se vlastně nebudeme bavit ani o videohře, budeme se bavit o jakýmsi podivným hybridu, který oznámili společnosti Nintendo a Lego posledním novinkovým souhrnu jsem avizoval, že tyhle ty dvě firmy nás lákají na nějakou spolupráci, na to, že brzo něco představí. A k tomu oznámení skutečně došlo, stalo se tak včera. A výsledkem této spolupráce je něco, co mi přijde skutečně zajímavý a co možná předčilo mý očekávání. Je to produkt, který se bude jmenovat Lego Super Mario a já bych si ho dovolil překřtít na takový zhmotněný Mario Maker. Je to totiž interaktivní stavebnice, ve které si bude každý moci postavit pro sebe nebo pro svý přátele skutečnou úroveň, jako kdyby vypadala, nebo jako ji známe třeba z Maria. E, není to samozřejmě jediná taková spolupráce. Už naposledy se tady myslím, jsem se zmiňoval o tom, že podobně Nintendo navázal nějaký partnerství s, s společností Levis s výrobcem oblečení, ovšem ta jeho kolekce je z našeho pohledu možná teďka ti míň zajímavým. Je nutné zdůraznit, že LEGO jako takový, tato ta dánská stavebnice není ve světě videoher žádným nováčkem, takových her je celá řada určitě i vy si z hlavy snadno vybavíte několik titulů, který byly zasazený do světa Lega. Naopak i licencované světy, nejen ty videoherní, pochopitelně v posledních letech, nebo už se dá říct i nejen dekádě, ale možná dvou dekádách, aktivně do Lega pronikají. To je Něco, na co jsme třeba ještě v 90. letech nebyli tak úplně zvyklí, takže můžu jmenovat například stavebnici Lego Overwatch, jako takový příklad zbližování toho videoherního světa a té klasické stavebnice od společnosti Lego. Obě společnosti tvrdí, že sdílí stejnou vášeň pro hledání inovativních zážitků, což si myslím, že jednak je pravda, to by se asi s tím dalo souhlasit, a zároveň to tato jejich nová spolupráce a ten avizovaný produkt docela pěkně podtrhuje, protože Lego Super Mario není ani videohra v pravém slova smyslu, ani tradiční stavebnice. Srdcem tohoto toho pokusu je e, interaktivní postavička, která má reproduktor, je, prostřednictvím nebo jehož prostřednictvím Mario na nás mluví a na hráče a má taky digitální oči, ústa a hrudník. To znamená malý displej na těchto těch místech. S jehož pomocí Mario komunikuje s hráčem, ale především on taky interaguje s tou samotnou úrovní, kterou mu postavíme. Naším úkolem, tak jako ve hře, je přežít s Mariem, pozbírat nějaký mince, dostat se s ním z bodu A do bodu B, vyskočit na vlajku a pokořit danou úroveň. Jak jsem říkal, se s tou zbíráte mince, můžete bojovat s nepřáteli, ale podstatný je, že musíte tu úroveň prostě přežít a dostat se až nakonec pozbírat vyjírat co nejvíc mincí než vám čas vyprší. Ty mince sbíráte tradičním způsobem, případně za likvidaci nepřátel. Naopak ztrácí je hráči podle e, vyjádření v jednom rozhovoru, například, když se ocitnou v lávě. Na to všechno máte omezený čas, který vás pohání neustále ku předu. Podle autorů budeme si moci vybrat, v jakém pořadí budeme plnit jednotlivé zkoušky, protože ta úroveň nebude e, klasicky lineární, nepovede jenom tedy z bodu A do bodu B, ale během té cesty budeme moc narazit na nejrůznější odbočky nebo alternativní cestičky, které tak trochu připomínají ne možná tu úroveň samotnou z Mária, ale takový ty mapky těch Máriovských světů, po nich se pohybujeme s tou miniaturou Mária, kdy si vybíráme, jakou cestou to jeho dobrodružství dál povede. A autoři taky upozorňují na to, že ty kostky mají nějaký aktivační body, takže není možný s tím Máriem jakoby podvádět nebo jednoduše přeskočit ze začátku až na konec, nebo by se to tomu snažili prostřednictvím této funkce minimálně zabránit. Uvidíme, jestli bude možný stavět úplně svobodně vlastní úrovně, snad jo, protože to se přímo nabízí a určitě by to povzbudilo zase e, nějakou kreativitu těch, kdo po této speciální interaktivní stavebnici sáhnou. Myslím si, že není náhodou, že jenom před pár dny Shigeru Miyamoto, tvůrce Mária a autor nejslavnějších her od Nintendo, zmiňoval v rozhovoru pro japonský magazín Famitsu, že neustále přemýšlí o tom, jak rozšířit svý pole působnosti, jak tyhle ty hrdiny představit novému publiku a na úplně nových platformách, ne ve smyslu herních platformách, ale na úplně nových místech a že za tímhle tím účelem se spojili i s nejrůznějšíma dalšíma firmama a Lego je velmi očividně jednou z nich. Lego Super Mario vyjde ještě letos, bohužel na zatím neznáme přesný datum vydání a nevíme ani kolik tato speciální stavebnice bude stát, ale jak znám ceny Lega, které nejsou zrovna nejnižší, což může určitě souviset i s tím, že pokud vím, tak Lego se vyrábí přímo v Evropě, nevyrábí se někde v Ázii, tak si za to asi budeme muset připlatit, zvlášť když se na tomto produktu podílí hned dvě společnosti a jeho součástí je teda nějaká elektronika nebo minimálně nějaký digitální součásti. Zajímavý v této souvislosti je, to je takový bombonek nakonec, že Nintendo před mnoha lety to zkoušelo s vlastní stavebnicí, velice podobnou legu jako takovou konkurenci. V roce 1968 vytvořilo vlastní řadu stavebnic pod názvem NNB Block, což je věc, kterou se skutečně snažilo Nintendo, teda legu, pardon, konkurovat. Ta záležitost byla v Japonsku minimálně docela populární. Dánský výrobce Nintendo dokonce zažaloval nicméně neúspěšně. Nakonec se tato stavebnice přestala vyrábět někdy začátkem 70. let, ale Nintendo na ní tak úplně nezanevřelo, protože když v roce 19 1992 vyšla hra Super Mario Land 2 Six Golden Coins pro Game Boy původní, tak obsahovala úroveň, která byla vytvořena z kostiček této stavebnice. Tak to mi přijde, že je docela hezká připomínka a zároveň je vidět uh, ta dlouholetá tradice a ten odkaz a, a ty roky, kdy jsme si Nintendo nespojovali ještě s digitálními hrami, ale s těmi úplným začátky, kdy oni dělají karetní hry a pak nejrůznější jiný zábavní záležitosti a ta stavebnice byla jednou z nich. Teďka se přesuneme od Nintendo ke Call of Duty a konkrétně k nejnovějšímu rozšíření a modu Warzone, který přinesl taky netrpělivě očekávaný Battle Royale do této hry a navíc umožnil, aby si Battle Royale v podání Call of Duty zahrál vlastně každý, kdo sáhne po té free-to-play verzi, která je k dispozici úplně všem, nejen majitelům původní hry, pochopitelně. Vývojáři se v této souvislosti pochlubili s několika statistikama a zároveň nás trochu nechali zahlídnout do svých kuchně, co je a jak vůbec o této hře přemýšlí. Abych to dlouho neokacával, tak řeknu to nejdůležitější a sice, že za prvních 24 hodin si hru vyzkoušelo přes 6 milionů lidí, což je úctyhodný číslo a tudíž to dává samozřejmě autorům spoustu podnětů a chuti pokračovat v dílu. Už teďka uvažují nad tím, že by počet lidí, kteří se zapojou do jednoho zápasu, zvýšili na 200 a připravený už mají údajně a testují dokonce pětičlený týmy. K tomu se ale samozřejmě dostaneme. Je nutné na začátku zmínit, že těch samotných 6 milionů, to je prostě úžasný číslo, skvělý číslo, ale současně nám to neříká nic o tom, jak ta hra bude úspěšná za měsíc, za čtvrt roku, za půl roku, nebo nedej bože za rok, protože jsme tady měli tituly, které fantasticky vystřelili a na druhou stranu posléze se jim třeba už na ten prvotní úspěch nepodařilo úplně navázat. Je taky nutné říct, že ačkoliv tady... Activision úplně nesázel na ten moment překvapení, i když by třeba chtěl podobně jako EA a Respawn v případě Apex Legends, protože o tom Battle Royale režimu se prostě mluvilo celý měsíce, tak je to obří značka, jejíž popularitě a popularitě tohohle toho Battle Royale režimu hodně nahrává to, že to je prostě známá věc pro nějakou jako úplně novou hru by bylo téměř nemožné se na takovýhle čísla organicky za tak krátkou dobu dostat, aby jsme si to mohli zasadit do nějaký O kontextu, tak se tady nabízí srovnání se hrama, který jsem ostatně taky už i třeba jmenoval, jako je Apex, který získal první milion hráčů sice za pouhých 8 hodin, ale ve zbývajících 16 hodinách do těch 24 už to číslo narostlo v uvozovkách jen na 2,5 milionu, takže v tomto ohledu je Call of Duty a Warzone ještě úspěšnější než Apex Legends, ale samozřejmě jsou to ty prvotní čísla. Fortniteu, nebo tedy ještě vlastně zmínil na konto toho Apexu, že ten se pak po dnech vyšplhal na 10 milionů hráčů, což je meta, kterou se Fortniteu předtím podařilo pokonat, překonat až za tři týdny. Je ale současně určitě důležitý zmínit, že Fortnite vyšel v úvozovkách v úplně jiný době, v době, kdy samozřejmě Battle Royale režim už existoval. Měli jsme tady PUBG, ale ta jejich popularita, ten fenomén nebyl zdaleka tak velký a nebyla to taková masová záležitost jako dneska, kdy když se v souvislosti s Battle Royale mluví o nějaký už existující značce, tak je z toho obrovský halo. Ale pak se stačí podívat na příklady, jako je třeba Battlefield 5, a vidíme, že ne vždycky ta značka stačí, nebo že možná třeba v tomto případě, kromě hry jako takový, mohl chybět i nějaký ten nápad, jako je třeba ten free-to-play model. Mluví se taky hodně o tom, jestli v té popularitě, respektive v tom dlouhodobém měřítku, může ta novinka překonat Blackout. Teď nejde jenom o ty počty hráčů, ale o to, jestli se Warzone bude dařit líp. Pochopitelně Blackout není k dispozici v rámci nějakého free-to-play modelu, je pouze v posledních Black Ops, což ty jeho možnosti poněkud omezilo, i když hra je to pochopitelně sama o sobě velmi populární. No a v posledních dnech se mluví taky o tom, že pokud se bude Call of Duty v Battle Royale udařit, jestli se třeba nedostane i na Switch v nějaký osekaný verzi, jestli se nepodívá na mobily, jenže když tady mluvíme o mobilech, tak bychom hned mohli připojenou mobilní Call of Duty, který naopak koketuje s těma režimama po nějaký vlastní lince a konec konců pracují na něm už nebo i jiní vývojáři. Momentálně Warzone podporuje až 150 lidí, kteří se mohou vrhnout do toho zápolení na jedné mapě v jeden moment. Interně už vývojáři testují dokonce 200 lidí, to je uh, jako limit, který by měli zpřístupnit později. Sami říkají, že ta mapa je unikátní tím, že podle nich bezpečně pojme víc lidí. Konec konců, řada lidí říká, že ta mapa jako je povedená, je opravdu velká, možná až příliš velká, nebo že pro těch 150 lidí, uh, že jim um, tam je jako. No, že je prostě pro ně obtížnější na začátku na někoho narazit, nebo že, že je tam možná příliš volnýho prostoru, takže určitě vývojáři s tím navyšováním těch počtů počítají. No a aby jsme to ukončili nějakýma citátama, tak můžeme si říct něco, co k této tý situaci prohlásil. Patrick Kelly ze studia Infinity War, který řekl, uh, Infinity War začalo pracovat na masivním otevřeném prostředí už před několika lety. Chtěli jsme, aby herní svět byl co nejvíc uvěřitelný, takže jsme ho vytvářeli po vzoru skutečných měst a lokací po celém světě. Zatímco ostatní hry mají 100 až 200 budov, my jich máme unikátních tisíce a všechny jsou jako skutečné v souvislosti s tím dodal, že zkouší čtyř a pět členů skupiny, ale že to vydání jejich nechtějí uspěchat a že vše je potřeba nejdřív řádně otestovat a vyzkoušet interně, aby se vývojáři jednoduše ujistili, že ta daná novinka nebo ta daná funkce té hře prospěje. Z Call of Duty se vypravíme do budoucnosti, která že není vzdálená, ona nám vlastně není už ani blízká, je to budoucnost, která se nachází v minulosti, protože se budeme bavit o hře Blade Runner, kterou vydalo studio Westwood v roce 1997 a která hráče vezme do futuristického roku 2019, to znamená vezme je do loňského roku, ale tak už to u sci chodí, že prostě ze sci se jednou stane současnost a po současnosti následuje minulost. Tadle ta hra nás překvapila už někdy loni na podzim, kdy se podařilo šikovným hráčům a fanouškům z řad komunity rozlousknout její kód a implementovat její podporu do emulátoru s kamvíjem, díky čemuž byla hratelná i na moderních strojích. Závěrem roku nás pak ještě víc překvapila informace, že Blade Runner je možno si znovu koupit legálně vůbec poprvé digitální cestou na GOGU. No a myslel jsem, že tím jsme ty překvapení jednotlivý vyčerpali, ale kde pak. Včera se přihlásila společnost Night Dive Studio, který se specializuje na vylepšování nejrůznějších starších titulů a prozradilo, že chystá vylepšenou verzi s podtitulem Enhanced Edition, která přinese lepší grafiku a především dorazí kromě PC taky na konzole. Jako první tuto informaci přines web Hollywood Reporter, a já jsem z něj samozřejmě e, udělal výtah, tak abych vás informoval o tom, co v souvislosti s Blade Runnerem vylepšeným můžete čekat. Začnu u těch platform. Ta PC verze ta je zajímavá i pro stávající majitelen, nebo prostě pro ty, kdo na PC hrajou, protože zatímco ta aktuální e, původní verze je k dispozici jenom na Gogu, tak ta vylepšená verze ta se má objevit i na Steamu. Pokud jde o konzole, tak Blade Runner má být k dispozici na systémech PlayStation 4, Xbox One a taky na Nintendo Switch. Celý tenhle příběh je velmi zajímavý především z toho důvodu, že podobně jako se říkalo, že se ta hra už určitě nikdy neobjeví v digitální distribuci, tak se mluvilo o tom, že je v podstatě vyloučený, aby jsme se dočkali nějakého remasteru nebo dokonce remakeu, prostě jakýkoliv vylepšený verze, protože byl ztracený původní zdrojový kód a s ním všechny asety. K tomu mělo dojít a skutečně došlo při stěhování studia Westwood z Las Vegas do Los Angeles před mnoha lety. A spolu zakladatel Westwoodu před pár lety, Louis Castle, dokonce prohlásil, že kdyby se mělo na tom remástru přesto začít pracovat, tak by to stálo miliony dolarů a bylo by to naprosto neefektivní. No a teďka studio Night v tuto historiku potvrzuje, říká, že to je pravda, že skutečně se ty původní data ztratily a že Není možný e, tu hru vylepšit tradičním způsobem, ale jeho odborníkům tohoto týmu se povedlo prostě do té hry proniknout a dostat se jí na kobylku i tak prostřednictvím reverzního inženýrství. Na tohleto konto nám některý detaily prozradil třeba Larry Cooperman ze studia Night Dive, který řekl, že oni dokázali Blade Runnera importovat do jejich vlastní technologie, kterou nazývají Kex. To má být mocný nástroj, který jim umožňuje udělat právě konzolový por starších her. Je to mimochodem stejná technologie a stejný engine, který už dřív autoři použili třeba při oživování Turoka nebo původního systém šoku. Pokud jde o ty jednotlivé vylepšení, na které se můžeme v souvislosti s Blade Runnerem těšit, tak nová nebo vylepšená verze nabídne lepší modely postav, vylepšený budou i animace, nový budou scény respektive vylepšený, těšit se můžeme na podporu širokouhlejch rozlišení a širokouhlejch monitorů a hráči si budou moci taky upravit ovládání na klávesnici i gamepadu. Najdaj přitom slibujou, že zachovaný zůstanou všechny původní oficiální jazykové mutace a já bych jenom dodal, že my tady můžeme doufat, že bude ochuzená ta vylepšená verze i o podporu titulků, kterou přinesl právě třeba editorskám VM, protože původně Blade Runner oficiálně titulky nedisponoval, což bylo vzhledem k jeho ukecanosti pro řadu lidí, kteří nemají angličtinu nebo jiný z těch podporovaných jazyků v rámci toho dubbingu jako primární jazyk poměrně problematický. Něco málo pak dodal ještě šéf studia Night Dive, což je Steven Kick, který zdůraznil, že Blade Runner je pořád i v té původní podobě dechberoucí titul, když proto oni vylepšují tu grafiku, tak tak činí s respektem, snaží se jako pozvednout ten zážitek, ale pořád chrání tu původní vizi Westwoodu a hratelnost originální nechtějí do toho příliš sahat. Ta jejich idea je taková jako Vlastně docela v souladu s tím, co si já myslím o remástrech. Docela se mi to líbí, jak to uh, Steven Kick komentuje, protože on říká, že až si ten vylepšený. Blade Runner od Night, Night v zahrajeme, že budeme mít i na tom moderním hardwareu pocit, že ta hra působí a vypadá tak, jak si ji my pamatujeme. Ne možná tak, jak skutečně tehdy vypadala, ale jak zůstala ukotvená v našich vzpomínkách. No a úplným závěrem bych snad rekapituloval jenom to nejdůležitější na konto té hry, pro příklad, že byste v tom trochu plavali a Blade Runner si vůbec nevybavovali, tak jak jsem říkal, je to hra z roku 1997, vezme nás z roku 2019, odehrává se v Los Angeles hlavním hrdinou je Ray McCoy. Ten příběh této tý hry se odehrává paralelně s filmem z roku 1982 režiséra Ridleyho Scotta. Ty události se dokonce částečně prolínají. Dostaneme se na některé známé místa z toho filmu, potkáme některé známé postavy, některé herci si dokonce v rámci té hry zopakovali ty svý původní role po několika letech. Celkově hra nabízí přes stovku lokací, víc než sedm desítek postav nelineární příběh je pro ní taky typický, je unikátní v tom, že postavy se chovají nebo se snaží chovat jako ve skutečném světě, to znamená, neopakují jenom rutinní nějakou činnost nebo nevystávají na jednom místě, jak je to u Adventur běžný, na základě voleb, který přitom hráč učiní v rámci hry a rozhodnutí, který učiní, tak pak titul dospěje k jednomu ze třinácti různých konců, přičemž jsou tam nějaký tři hlavní témata, které víceméně kopírují to nejednoznačné finále. Původního filmu. Tolik Blade Runneru. A teďka si odskočíme do studia Noty Dog a povíme si něco o hře Last of Us 2, ale bohužel v souvislosti s nepopulárním tématem, který představuje crunch. Musím v první řadě na tomto místě, ještě než začnu s tou zprávou samotnou říct, že crunch je téma, který nebereme nikdy na lehkou váhu, ale zároveň se nám o něm mluví nesmírně těžko, protože mám pocit, že je to téma, který je teďka jako hodně takový explozivní a rozdělilo hráče na dvě kategorie. A obě myslím, že přistupují k tomu problému často dost extrémně. Neříkám vždycky, ta jedna kategorie, ta možná tu problematiku podceňuje a nevidí v tom správný problém. Ta druhá, ta si uvědomuje, že pro výváře to nezdravý pracovní prostředí může být jako velmi limitující na druhou stranu, nenabízí vlastně řešení a neuvědomují si ti hráči kolikrát, že i oni sami jsou těchhle těchto událostí, kdy pochopitelně my jako zákazníci pořád si přejeme, aby ty hry, které budeme hrát, byly ty nejlepší, nejzajímavější, nejdelší, aby pořád nabízely co nejvíc obsahu a co nejkvalitnějšího. Může se vám zdát, že to teďka trošičku zobecňu, ale pochopitelně tím chci tu problematiku jenom načít, tak abyste pochopili, že když teďka budu tlumočit ty další informace, tak to neznamená, že se přikláním k jednomu nebo druhému názoru. Naopak dávám vám je nebo podávám vám je, pokud možno co nejvíc objektivně, pokusím se to zbavit jakýkoliv jako za ujetí nebo vlastním názoru, aby vy sami jste si mohli udělat představu konec konců, e, sám jako vím, co to obnáší e, pracovat někdy přes míru, nebo co to znamená obětovat se pro svůj vlastní projekt. S novou várkou informací na téma crunche přispěchal Jason Schreier z Kotaku, který popisuje pracovní atmosféru ve studiu Naughty Dog v souvislosti s dokončováním Last of Us 2. A nutno na tomhle místě podotknout, a zase nemyslím to nijak pejorativně, níky, jak zle, že Jason Schreier si na tomhle tématu udělá trošku v uvozovkách takovou živnost, že je to prostě člověk, který o Kranči pravidelně informuje vůbec daleka nejčastěji, je to prostě problematika, která mu z nějakého důvodu blízká, nebo jeho zajímá, nebo se jí prostě snaží porozumět a napravit jí, tudíž si myslím, že není náhodou, že je to opět on, kdo dává ty události do pohybu tentokrát se opírá o, o 13 anonymních výpovědí současných i bývalých zaměstnanců studia Notic Dog, který ve zkratce říkají, že prostě ta práce v posledních měsících především na dokončování Last of Us 2 je prostě brutální. Jason Schreier taky připomíná, že Crunch provázel už dokončování Uncharted 4 a do určitý míry celou tu práci na Uncharted 4. Naughty Dog jako studio, jako celý ten tým a jeho vedení se pochopitelně na počátku snažil tomuhle zase vyhnout, prostě předejít tomu, aby se ta situace opakovala a snažil se vše v souvislosti s Last of Us partu do puntíku naplánovat. Ale jak to tak bývá, tak s ohledem na nejrůznější věci, které prostě přišly v prů průběhu se to zase nepovedlo a zase to sklouzlo do toho údajně jako brutálního krančování, za který mimo jiné můžou třeba zásahy do podoby hry v průběhu vývoje, zásahy po několika letech do věcí, které už byly jako dokončený nebo téměř dokončený, nebo který je prostě velmi obtížný měnit. Tyhle ty zásahy ale nemají být na druhou stranu samoučelný, zase ti vývojáři, kteří o tom mluví, podotýkají, že to vychází z reakcí lidí, kteří se účastnili nejrůznějších testů a prostě hodnotili ten zážitek a tady vidíme, že zatím stojí zase ten perfekcionismus studia Notido, kteří ostatně mluví i o Last of Us 2 jako o svém nejambicioznějším, nejnáročnějším projektu a jsou si vědomí, že i kdyby tohle to neříkali, že na nich prostě leží to břímně, to neuvěřitelné očekávání fanoušků, kteří prostě doufají, přejou si a počítají s tím, že tenhle tým znovu a znovu bude překvapovat a že každá další hra bude lepší než ta předchozí, což pochopitelně vytváří takové jako až nerealistické očekávání a you <laughs> nepřiměřený nátlak. Já tady mimochodem dělám z tohohle toho tématu takový jako výcud, to je nutné taky zdůraznit. Ten plný materiál na Kotaku je nesmírně dlouhý, o něm bychom se klidně mohli bavit hodinu a možná bychom ho celý nevyčerpali. Pokud byste se zajímali o všechny podrobnosti, tak to tady musí padnout. Tak věnoval se tomuhle tomu tématu Honza Konfrš, který se pokusil sepsat článek, který uh, rekapituluje alespoň to nejdůležitější z materiálu Jasona Schrera a ten článek najdete u nás na webu. Ale zpátky do studia, uh, no, ty, dok, ty změny se mají týkat designu hry i scénáře. Jason Chadar píše, že lidi, kteří nastupují ve studiu Naughty Dog, jdou do této práce s tím, že ví, že tam budou jako skutečně makat, že to prostě je jako dřina, ať už si o tom myslíme cokoliv, ale na druhé straně, že se zaměstnancema se tam snaží vedení nakládat jako férově, že se je nesnaží doslova zneužívat, nebo že ten crunch není daný tím, že by nad tím jenom někdo mávnul rukou. Ta hra je podle těch lidí, kteří jsou ve studiu prostě úžasná, ale to, aby byla úžasná, si žádá prostě obří lidský oběv. Pracuje se kolikrát ještě v 9 hodin večer, pracuje se o víkendech, výjimkou údajně nejsou ani 12-hodinové směny. Neznamená to, že se to týká všech, sedm dní v týdnu, po každý nepřerušovaně, ale prostě se to týká velmi pravděpodobně. Uh, velký většiny zaměstnanců studia Naughty no, Dog, uh, prostě alespoň někdy. Kdo nezůstává v práci déle, na toho je nahlíženo skrz prsty. To je informace, která je skutečně alarmující, objevila se už v některých těch předchozích tématech v souvislosti s crunchem a to je asi to nejhorší, co se vlastně může stát, když ten crunch se stane jakousi jako firmní kulturou, pokud to tak skutečně je. Ty je třeba brát, že se Jason Charles opírá o anonymní výpovědi lidí, kterými prostě osobně neznáme, ale je to asi to nejhorší. Nejhorší, k čemu může dojít. To znamená, když v tom studiu zavládne ta atmosféra, aha, tak ty jdeš z práce jako v dobu, ve kterou máš jít, no ale to se jsi zrádce, protože my tady prostě pracujeme dál. Navíc součástí těch problémů je i to, že často na sebe lidi v těch nejrůznějších odděleních musí čekat, nenutně čekat, takže jako kolega už má dokončeno, ale musí čekat na vás, protože vy ještě z práce nemůžete, ale v tom smyslu, že se ta práce prostě zasekává kvůli nějakým procesům, protože ještě není dokončeno něco, na čem třeba vy potřebujete pracovat někdo před vámi tu věc nedodělal a vy se tudíž nemáte od čeho odpíchnout. Z toho článku je opakovaně cítit, že za vším stojí nějaká cena za perfekcionismus, že se na studiu Naughty Dog taky hodně podepisuje relativně velká fluktuace zaměstnanců. To třeba Jason Schreier ilustruje na informaci, že z dvacítky vedlejších designérů, kteří se podíleli na Uncharted 4, jich v týmu do současnosti zůstalo jenom šest tohle to pochopitelně, ta fluktuace, třeba odchod právě těchto těch lidí, zase přines další komplikace. Čili je to takový jako začarovaný kruh. Pochopitelně všechny tyhle věci se podle Jason podepisují na zdraví těch lidí, ale i vztazích, ať už vztazích v té v firmě, anebo jejich prostě vztazích třeba s rodinou. Jeden z těch lidí pod podmínkou té anonymity třeba říká, snaží se o vás postarat, poskytují vám jídlo, povzbuzují i k přestávkám, ale většinou to implikuje jediné. Odveďte svoji práci za každou cenu, což zní dost drsně. Nakonec, kolikrát ty lidi to nevydrží a stejně odchází, což je právě ten začarovaný kruh, protože pro ty lidi, kteří zůstanou, je to zase o to horší. Dokonce Studio Naughty Dog už na konto těchto těch opakovaných změn a nabírání a propouštění nebo odchodu lidí muselo slevit údajně ze svých nároků, pokud jde o to, co očekávají od nového zaměstnance. To ale zase paradoxně znamená další práce pro ty stávající zákazníky, protože na namíst, místo špičkových kolegů třeba se do té práce údajně dostane někdo, kdo by za normálních okolností nebyl tak kvalifikovaný, nedostal šanci, tudíž ty uh, lidé, kteří už na no Dog pracují, musí věnovat značnou část třeba svého času zase tomu, aby ho doškolovali, proškolovali a aby mu vysvětlovali věci, který by za normálních okolností měl znát. Ještě jeden takový zajímavý citát. Lidé, kteří si myslí, že odsunutí data přišlo jako prostředek pro ulevení stresu či pro rozmělnění pracovní zátěže týmu se mílí. První věc, kterou vedení zopakovalo, bylo, že pracovní tempo tímto nepolevuje. Což je další teda docela brutální informace, pokud by se skutečně měla zakládat. Napravdě tudíž jako... Um je to takový smutný v tom smyslu, že my jako hráči jsme samozřejmě po každý zklamaný, když se hra odkládá, ale nedá se nic dělat, pokud to té hře prospěje, pokud to prospěje těm autorům, ať se to stane, ale je jako škoda, že se hra odloží a přesto to třeba nepomůže té atmosféře v tom týmu nebo neúleví to těm vývojářům. Jason Schreier podotýká, že často právě na konto kranče končí ve studiu Naughty Dog i lidi, kteří tam strávili dlouhý, dlouhý roky a zjevně to pro ně muselo být nesnadný roz hodnutí tolik k této nemilý věci, přejdeme na něco pozitivnějšího a věnovat se budeme fotbalu, protože fotbalový euro přibude do hry PES 2020 a k dispozici bude úplně zdarma. Zatímco ve skutečném světě se spousta sportovních akcí, nejen herních akcí, ale pochopitelně kulturních, ale i těch sportovních ruší a my si možná teďka klademe nebo někteří z vás otázku, co bude s mistrovstvím Evropy ve fotbale, tak minimálně jednu jistotu máte a to, že to virtuální nebo digitální v prostředí PES proběhne tak, jak Konami avizovali už dřív. Bezplatný DLC pro PES 2020 vyjde 30. dubna, což by mělo být přibližně měsíc a půl před tím šampionátem, pokud k němu skutečně dojde. Součástí tohoto rozšíření má být 55 týmů, kteří měli šanci se turné zúčastnit a Konami tentokrát slibuje jejich plnou licenci na rozdíl od té situace z roku 2016. Součástí hry v rámci toho Euro DLC je i oficiální míč nazvaný Adidas Uniforia Pro. Nebudou nicméně obsažený s ohledem na to, jakou podobu má letos ten evropský šampiona úplně všechny arény. Nějaký z těch, který jsou, nebo na kterých se bude hrát snad Euro, tak ty už jsou součástí té hry. Jiný, jako je třeba Wembley nebo Petrohrad, mají přibít. Uh, v této souvislosti se možná jako složitý závěrem doplnit ještě některé podrobnosti stran toho, jak to má vlastně Pesko s těma licencema. Oni před nějakým časem přišli o Ligu mistrů, která je momentálně k dispozici ve FIFA. Podobně FIFA má už nějakou dobu, nebo po velmi dlouhou dobu, mistrovství světa ve fotbale. Naopak tím posledním, nebo poslední kořistí a tím úlovkem Konami byl třeba klub Juventus Turín, který je k dispozici exkluzivně právě jenom v posledním Pesku. Ale jak jsem říkal, to euro se neobjevuje v Pesku poprvé, bylo tam už v roce 2016 tehdy, ale ne všechny týmy měly jako správní dresy, některé ty dresy byly fiktivní, hráči si obecně šestřovali na to, že ačkoliv ten, ta expanze byla jako slibná, takže jako byla po obsahové stránce jako taková jako docela mělká, že tam spousta věcí měla chybět, mimochodem konkurenční FIFA tam měla euro naposledy v roce 2012 a tehdy šlo taky o DLCčko, ale museli jste za něj zaplatit, tak minimálně v tomhle smyslu to může můžete vnímat jenom jako nějaký posun k lepšímu. Předtím euro dokonce vycházelo jako samostatný tituly fotbal A teďka se vydáme do Švédska, konkrétně do studia Frictional Games, který nás před pár dny potěšilo informací, že připravuje novou amnézi. Nicméně to není jediná hra, která vzniká v tomto švédském týmu, protože Frictional Games nás už minimálně od roku 2016 lákali na to, že dělají na víc projektech. Konkrétně mluvili uh, už v tom roce 2016, přibližně půl roku po vydání Somy o tom, že mají ve vývoji dvě věci. A že ta druhá rozhodně nebude jako klasický horor, že to bude spíš nějaká jako sci-fi záležitost a že s jejím pomocím se Frictional snaží oslovit nový a širší publikum a prostě během dalších rok se let se pak objevovaly nějaký další zajímavý jako náznaky stran toho, co můžeme čekat. Přesto začátkem března, když po nejrůznějších teaserech jsme se konečně teda dočkali toho oficiálního oznámení, tak se z ní vyklubalo regulérní pokračování amnézie. To je určitě věc, která si myslím, že skální fanoušky nemohla zklamat. Na druhou stranu se pak nabízí teda ale otázka, co ty ostatní hry. No a k tomuhle tomu tématu se naštěstí někdo ze studia Friction vyjádřil a byl to jeden z nejpovolanějších lidí spolu Zakladatel tohoto týmu, Thomas Grib, který poskytl rozhovor magazínu Vice. No a v něm třeba prohlásil, že jeho kolegové od počátku chtěli udělat pokračování amnézie, ale nebyli si tak úplně jistí tím, co to vlastně znamená, takový pokračování, jak by mělo vypadat a jak velký projekt to bude. Ten druhý projekt, o němž se už několik let mluví, ale my neznáme jeho název, vlastně ani netušíme, o co by přesně mělo být jít, tak o něm teďka Thomas Grip říká, že ten bude mnohem šílenější. A to je možná i důvod, proč s ním nezačali, protože Thomas Gribb dodává na jeho konto, že takhle daleko autoři s amnezí zajít nechtěli. A navíc podle jeho slov chtěli začít s něčím, co dobře znají, v čem jsou si jistí. Na druhé straně v tom rozhovoru, který je teda poměrně obsáhlý a rozhodně ho jako nemůžeme postihnout v celé šíři, si Thomas Grip taky trošku postěžoval. Prozradil například, že není spokojený studio Frictional Games s tím, jaký velký mezery mají mezi vydáním jednotlivých her. Konec konců ta nová amnézie má vít až na podzim letošního roku, to znamená skutečně přibližně pět let pro vydání Somy, která vyšla taky někdy na podzim, ale v roce 2015. No a Grip říká, Doufejme, že teď, když máme současně vývoj dva projekty, budeme vydávat přibližně každé dva až tři roky, což je přesně to, o čem už se psalo tak přibližně právě před těma třema lety. Tehdy taky v rámci nějakých střípku autoři třeba naznačili, že ta druhá bezejmená hra, že má mít velmi, velmi zajímavý příběh, konec konců, že to ve studiu Frictional Games umí nejenom se strašením, ale právě i se scénářem asi, myslím, naznačila už ta zmiňovaná Soma, která byla jako velmi chytrá, představila nám docela jako šokující závěr a donutila vlastně hráče přemýšlet o celém tom příběhu a o smyslu toho počínání. Jenom doplním, že Amnézie vyjde na podzim na PC a na PlayStation 4, na jiné platformy zatím není ohlášená a pokud jde o tu frekvenci toho vydávání, tak asi i tady musíme být realisty a nemít jako přehnaný očekávání od studia Frictional, protože tenhle ten tým pořád tvoří přibližně 25 lidí, čili jako doufat v to, že by třeba každý rok nebo každý druhý rok poslali na trh novou hru, nový titul, by bylo prostě příliš. Tolik Frictional Games, a teď si povíme něco o cloudové streamovací platformě, ale konečně to nebude ani Stadia ani GeForce Now, budeme si povídat o jednom z jejich rivalů o službě Shadow, která zlevní a nabídne dokonce hraní ve virtuální realitě. K dispozici bude nově taky podpora ray tracingu nebo rozlišení 4K. Já si myslím, že většina našich diváků o Shadow nebude slyšet poprvé. Je to jedna z těch jako vážnějších konkurencí pro ty zavedenější společnosti nebo možná společnosti, které mají větší štěstí třeba na jako mediální nějakou publicitu, protože konec konců Shadow je tady s náma taky poměrně dlouho, takže nelze mluvit o tom, že by ta služba nebyla zavedena, funguje už od roku 2015 a z hlediska taky toho nejrůznějšího členění, že nějak to má Stadia, nějak to má třeba Playstation Now, se Shadow asi nejvíc blíží pojetí GeForce Now, protože i tady si za poplatek pronajíme vzdálený PC. Ale na rozdíl od GeForce Now vypadá to, že Shadow se nemusí trápit a v budoucnu ani nebudou muset trápit s tím, jestli nějaký vývojáři nebo výrobci prostě nejen her, ale i softwaru tuto tu službu chtějí podporovat a chtějí tam umístit svý tituly, protože vy si skutečně pronajmete to vzdálený PC se vším všudy, s operačním systémem, který je pro vás připravený a na to PC si můžete jednoduše nainstalovat, co chcete. Nepoužíváte žádný jeho prostředníka, žádný další klient, než je ta samotná aplikace Shadow, která vám tu vzdálenou plochu zpřístupní. Doteďka byla Shadow jako služba k dispozici za 25 dolarů měsíčně v případě, že jste se upsali na celý rok. Jinak to bylo ještě dražší, mám pocit asi o 10 dolarů měsíčně navíc. Teďka pod tlakem té konkurence a toho zahušťují se prostředí cloudových streamovacích služeb, šedou docela jako radikálně do toho svého placeného programu sáhly a nabízí to předplatný už od 15 dolarů měsíčně. Když si pak zavážete k tomu, že budete Shadow používat po celý rok, tak ten poplatek činí dokonce jenom 12 dolarů měsíčně. No a za tu cenu se můžete těšit na některé ty upgradey a vylepšení, o kterých jsem mluvil na začátku. To znamená, že třeba ty vzdálený počítače, který vy používáte, který si pronajímáte, má lepší konfiguraci. Ty počítače nabídnou nejmodernější grafické karty s podporou toho zmíněného ray tracingu. A nově se taky testuje aplikace Shadow, která bude dostupná na headsetu. Oculus Quest, to znamená tom zařízení, který není závislý na žádném PC. No a s pomocí této aplikace v tom Questu vy se taky připojíte ke vzdálenému PC a teoreticky byste měli mít možnost hrát libovolné hry určené pro virtuální realitu. Tohle to všechno povídání, myslím, zní docela jako hezky a zatímco jsem ty informace vstřebával, tak jsem si říkal, ale no tak to bych mohl možná použít, to by mohlo být možná ještě zajímavější než to GeForce Now, Nejsem dorazil k informaci, která trošku schladila to mý očekávání. A sice, že Shadow v tuhle chvíli oficiálně funguje jen v sedmi zemích světa. Mezi nimiž bohužel, jak si asi domyslíte, Česko ani Slovensko nejsou. Navíc, pokud jde o tu virtuální realitu, pokud to je ten tahák, ta podpora VR, která by vás zajímala na Oculus Quest, tak ta bude momentálně k dispozici jen ve Spojených státech, to znamená ani ne na těch dalších trzích. Rozjede se až 1. dubna a ještě navíc je podmíná tím, že musíte být v nějaký určitý vzdálenosti od těch jejich dat data ten center, protože se skutečně jedná o test v pravém slova smyslu. Někteří šťastlivci už měli možnost tuto záležitost předběžně vyzkoušet, otestovali ji třeba na československých hře Beat a pochvalovali si v zásadě ten výsledek, že to prostě šlo hrát. Příští rok pak Shadow má představit dva další tarify placený za cenu 30, respektive 50 dolarů měsíčně, která nabídne ještě lepší grafické karty, větší operační paměť, úložiště a právě třeba i to nejvyšší možný rozlišení 4K. Tak to bylo taky jako hodně technicistní, ale měl jsem z toho dobrý pocit, že jsme si konečně o cloudové streamovací platformě taky nepovídali Jenom v souvislosti s nějakýma problémama a vyškrtáváním kni her z knihovny. Teďka se dotkneme ještě v krátkosti hry Dead Stranding v její PC verzi, která bude k dispozici mimo jiné na Steamu a tady přinese nějakou extra výbavu ze série Half-Life. To je něco, co jsme vám říkali bezprostředně poté, kdy jsme se dověděli, kdy Dead Stranding na PC dorazí na trh, když ta hra dostala oficiální datum vydání. A hodně nás překvapilo, že se v té hře mají právě objevit předměty, které si spojujeme ze série. Half-Life, to znamená například headcrab, ale v podobě čepice, nebo gravitační rukavice, která se objeví ve hře Half-Life Alex, která vyjde ještě tenhle měsíc. No a tehdy, jestli si vzpomenete, jsme si kladli takovou otázku, jestli se jedná jenom o nějaké jako kosmetické doplňky, anebo jestli tyhle ty věci budou mít nějakou skutečnou funkci. No a Hideo Kojima teďka na Twitteru potvrdil a prozradil, že skutečně budou mít nějaký efekt a nebudou tyhle věci jenom na parádu. Použel zatím přesně nevíme, o co půjde. Pořád mám jako takový z toho zvláštní pocit zmíchání těchto těch dvou výrazných světů, kterými nepřijdou jako příliš kompatibilní, ale je nutný říct, že teda nejde o fenomén v rámci Death Stranding úplně ojedinělej, protože tam byly ty energetiáky, nějaký reklamy na televizní pořad na AMC a samozřejmě i některé ty celebrity, což se nevšem líbily. Mimochodem ty celebrity, to je věc, která se e, jako vyplatí vytáhnout i teď, protože když spekulujeme o tom, co by vlastně mohla dělat ta čepice s tím headcrabem, tak sice nevíme, ale přesně takováhle nějaká pomůcka se tam už v minulosti objevila, e, když jste splnili misi pro postavu, již propůjčil podobu Conan O'Brien tak jste od něj mohli získat speciální čepici, s jejíž pomocí hlavní hrdina se stal lepším plavcem a bylo pro něj jako snažší prostě přežít v nějakém koritu divoký řeky. Takže možná něco podobného. Pokud jde o ty gravitační rukavice, tam si asi snáš dokážeme představit, k čemu by taková vymoženost mohla být. Otázkou je, jestli to bude fungovat tak dobře, jak jsme zvyklí v sérii Half-Life, respektive jestli ty gravitační hrátky a hrátky s fyzikou půjde do světa Dead Stranding kvalitně zakoupit. Komponovat. Do té doby se tam nějaké rukavice taky objevily, které na vám třeba pomáhali zbrzdit nějaký pád v případě, že jste zakopli třeba na nějaký hoře nebo na nějaký skále a řídili jste se k zemi. Otázkou taky je, jestli tyhle ty kosmetické a funkční doplňky od Valve hráči obdrží automaticky, anebo zase jestli budou podmíněny splněním nějaký mise. Tak tolik Death trending a teďka si povíme něco o hrách, na níž velmi pravděpodobně spolupracuje společnost Activision, ačkoliv tuhle informaci ještě nepustila oficiálně do světa. No a touhletou zprávou se plynule přesunujeme k informacím a událostem, které už mám takový jako kratší nebo v takový jako skondenzovanější podobě, konec konců je na čase, protože musím říct, že se mi to tady možná i pod dojmem mého aktuálního zdravotního stavu začíná trošku vymykat s rukou, jakkoliv jsem vám chtěl přinést informace Úplně o tak se mi to prostě nedaří zhustit do té hodinky. Tak o co jde? YouTuber, vystupující na internetu pod přezdívkou Gaming Revolution, který už v minulosti opakovaně prokázal, že má velmi dobrý kontakty na Activision, prozradil řadu informací na konto Call of Duty, Modern Warfare nebo právě toho Battle Royale režimu, který se časem potvrdili, mimo jiné třeba ukazoval e, ručně nakreslenou mapičku, která skutečně odpovídá tomu, jak ta mapa e, a ta úroveň Warzone nakonec vypadá. Tak ten z, z Takový vlastně úplně obyčejný tweet, ve kterém vyjmenovává tituly, který chystá na trh v nejbližších měsících společnost Activision a říká, že tenhle ten vydavatel pracuje na remástru hry Tony Hawk Pro Skater neupřesňuje jaký díl, ale zase titul, o něm už jsme tady mluvili, myslím naposledy například, potom pracuje pochopitelně Activision na novém Call of Duty, který má být ještě letos a má kódový označení Project Zeus. My doufáme, že se jedná o nějakou tu věc zasazenou do období studené války, ačkoliv jí provázel ten problematický vývoj. Potom v Activisionu vzniká remaster Modern Warfare 2, a ně o něm neslyšíme poprvé potom se má pracovat na nějakém free-to-play Call of Duty. Vypadá to, že tentokrát by ta záležitost měla být asi určená pro západní publikum, nejenom namířená třeba do Ázie, do Číny. No a potom dvě věci, které by mohly potěšit fanoušky Crashe. Tou první je remaster hry Crash Bandicoot Wrath of Cortex, což je uh, takzvaný čtvrtý díl, ačkoliv on tu čtyřku nemá v názvu hra, která vyšla na PlayStation 2, původní Xbox nebo GameCube. A je to první titul z té hlavní série, na kterým nepracovalo studio Naughty Dog, ale tým Traveler's Tales. Ve své době se mi ta hra moc nelíbila, mám pocit, že no, ty dok nasadili laťku o poznání vejš, ale s odstupem času a z pohledu toho, co se pak ještě v rámci kreše objevilo, tak mám pocit, že ten pokus Travel Styles nebyl vlastně zase tak špatný. A kromě tohohle toho kreše se chystá ještě nějaká PvP hra s krešem, o níž v podstatě taky nevíme vůbec nic a mohli bychom jenom spekulovat. Potom se v krátkosti zastavíme u E3, na tohle konto musím zdůraznit jenom to, že se pořád objevují další společnosti, které zrušení tohoto veletrhu komentují. Naposledy to byl z těch větších vydavatelů Gigant Square Enix, který prohlásil, že chtěl letos na E3 předvést nejsilnější line-up videoher svých v historii, proto hledají pochopitelně momentálně nějaké alternativy, alternativní způsoby, jak svý fanoušky o těchto těch produktech informovat. Jinak, ačkoliv ale samozřejmě zrušení e trojky Mrzí, protože je to skvělá akce, tak Square Enix tvrdí, že plně podporují rozhodnutí asociace ESA. My už nějakou dobu víme, že Square Enix pochopitelně, logicky, protože je to jedna z těch největších společností, už pracují na titulech pro konzole nový generace, ale zároveň Square Enix ujistili před časem své fanoušky, a to si myslím, že řadu lidí potěšilo, že momentálně nebudou dělat uh, next-gen exkluzivní věci a že pořád budou podporovat i ty stávající platformy, což je celkem fajn slyšet. Teďka se přesuneme ještě na krátko klas Last of Us, tentokrát ovšem nebudu mluvit o hře, ale o seriálu z produkce HBO. O ní jsme se dozvěděli dva takový docela zajímavý střípky. V první řadě jeho autoři prozradili, že produkce tohoto, toho, adaptace začne až po dokončení The Last of Us Part 2, to znamená toho druhého dílu té herní série. Ty důvody asi s ohledem na to, o čem jsme se bavili v souvislosti s tím krančem, chápete. Ta zajímavější z mýho pohledu zpráva je informace, že se i na seriálový adaptaci bude podívat skladatel Gustavo Santaola. To je člověk, který dělal hudební doprovod pro obě hry i pro to DLCčko pro první díl. Není to jen tak nějaký jako videoherní skladatel, ve skutečnosti tenhle ten člověk má dva Oscary za celovečerní filmy, za Skrocenou horu a za Bábel a kromě toho řadu, řadu dalších významných cen. Dá se říct, že spíš videohry jsou výjimkou v jeho tvorbě, protože on se jinak soustředí právě na tu filmovou případně možná seriálovou a co se týče videoher, tak vlastně je podepsaný právě a jedině pod sérií a pod značkou Last of Us. Mluvili jsme tady o službě Shadow, tak přece jenom udělám aspoň krátkou zastávku i u GeForce Now, abych mohl trochu jako rozmělnit ty negativní zprávy, nebo minimálně negativně působící zprávy, protože Nvidia se pochlubila, že její knihovnu naopak rozšířili nějaký hry, které jsou nově k dispozici, jsou to tituly Conglomerate 451, Heroes and Generals, Kingdom Come Deliverance, uh, Richmond Titan Quest Anniversary Edition Victoria 2 nebo Wolfenstein Youngblood ve Steam verzi pro německý trh. A Teďka si uděláme krátkou zastávku o Ubisoftu, který zase tak jako vydrážil trošku jako fanoušky, protože Ubisoft je přímo jako expertem na to, jak využít nějakou svoji ceněnou značku a dát příznivcům naději, že se chystá nový regulární díl a pak tyhle ty sny zadoupat do země. Teďka se něco takového stalo v souvislosti se sérií Prince of Persia, nebo chcete-li Princem z Perzie, který se nedočká zatím vlastní nový hry, jakkoliv by si to zasloužil zatraceně, yeah <laughs> ale objeví se tato postava ve For Honor, což je hra, která navzdory třeba takový nějaký jako nejdřív velkýmu očekávání a pak možná jako ne tak nadšenýmu přijetí si podobně jako Rainbow Six udržuje e, poměrně vysoko nastavenou laťku, pořád je velmi populární i díky nejrůznějším eventům a právě jeden takovýhle event do hry teďka míří a ten je inspirovaný princem z Perzie. Jedná se o tří týdenní crossover v rámci nějž se tenhle ten hrdina objeví ve hře a vy máte možnost získat spoustu tématického vybavení Luto. Prince jako takový samozřejmě nechybí a můžete se s ním dokonce utkat. Tenhle ten event bude k dispozici až do 2. dubna, je tedy časově omezený, můžete získat během této doby tématické zbraně, nějaký tématické skiny a dokonce se můžete utkávat na nový mapě, která je ovšem ve skutečnosti nějakou modifikovanou verzí mapy Knights Harbor. Je potřeba v jednom z těch bodů porazit samotního prince, což mimochodem bude údajně jako pořádná výzva, protože prince Perzie, jak známo, ovládá čas a ten souboj s ním bude jako velmi nelehký, protože bude schopen se léčit a blesku rychle přemysťovat z místa na místo, mimo jiné. Tenhle ten výčet novinek v rámci pátečního souhrnu ukončím jenom takovou poznámkou na konto dalších zrušených či odložených akcí, která je obrovská spousta. Já jsem jako už vlastně nevěděl, jak s tím naložit, jestli se jim věnovat jednotlivě. Nakonec jsem si tady udělal jenom takový jako stručný výtah, abych vás informoval alespoň telegraficky o tom, že se odložila akce EGX, kterou Spolupořádá britský Eurogamer. Ta měla proběhnout v Londýně, teďka v březnu, odložená je na léto. Modifikovanou podobu bude mít i akce BAFTA Game Awards, respektive předávání cen BAFTA. Ta akce se neruší, celá ale bude mít uh, taky online formát, jako už to někteří jiní pořadatelé v minulosti zvažovali nebo ohlásili. Vysílání připadne na uh, termín toho původního předávání, to znamená na 2. dubna nebo 2. čtvrtý, chcete-li. Zrušený byl Bit Summit 2020, jedna z největších uh, akcí věnovaná nezávislým hrám v Japonsku. Ten se měl uskutečnit v Kyoto v květnu a neproběhne. A v Japonsku zůstaneme i v případě poslední akce, i když ne výhradně v Japonsku, protože postihl koronavir i nejrůznější turnaje v rámci Capcom Pro Tour 2020. Čtyři turnaje na nejrůznějších částech světa byly úplně zrušený, dva odložený, a takhle bych mu v tomto výčtu pokračovali ještě hodně, hodně dlouho, protože prostě skoro neuplyne den, aby se pořadatelé, organizátoři nějaký podobný akce, veletrhu, festivalu, konu, setkání, prostě něčeho neozvali, že ani oni nakonec nejsou schopní tu svoji akci uspořádat tak, jak původně plánovali. Uf, jsem vyčerpaný, unavený, jsem rád, že je pátek, doufám, že i vás čeká o víkendu něco příjemného, že si odpočinete, uvidíme se zase příští týden, doufám, že mu je podlomený zdraví, příliš neovlivnilo zážitek z tohohle toho souhrnu, i když si uvědomu, že určitě jako chraptím, zadechávám se a že pořádně nemůžu popadnout dech a jsem celkově takový unavený, což se nepochybně projevilo na větším blábolení než obvykle. Ale doufám, že mi to všechno dokážete odpustit a že jste se přesto dověděli něco zajímavého. To je asi důvod, proč tyhle videa vyhledáváte. Podskrádíky a brzy na viděnou u nějakého dalšího videa.